Armadillo je hra na NES, ale bude to asi nějaká zrada, protože mi to nabídlo asi 4 verze hry. Z toho 3 se jmenovaly Armadillo japonsky a jedna byla Super Mario Bros. 4. Takže se mi to nějak nezdá. Uvidíme. Já jsem teda vybral tu japonskou, protože to se jmenovalo Armadillo jediný. Takže nevím, o co jde zatím. Furt to nevím. No, je to opravdu nějaký Mario? To je nějaký hacknutý? Asi. Že vypadá to divně. Tak to možná... Počkej, já to teda zkusím. Aha, tam je nějaký... Je to napůl deskovka. No, počkej, jak to zapnu? Já to tam prozkoumávám, nebo co? Prozkoumám a nic. Nic tam nenajdu. Nějaký divný. Prolezu sem. A tady něco můžu dělat. Jo. Dobře, a tady už normálně hraju. Ježišmarja. A, takže to opravdu vypadá, že to jsem ten pásovec. A proč je to tak pomalu? No jo, ten pásovec. Já jsem teďka rozbalený. Já myslel, že to pořádně rozjedu. Co to je, tohle to? Jsem mu vyjel na hlavu. Jo, takhle. Já když skočím, tak se teprve rozjedu. No dobře, ale takže když já to teďka vypnu a dám si tam tu anglickou verzi, tak to bude to samý, akorát, že už to půjde číst. Uvidíme. Takhle. No, vypadá to, že je to úplně to samý. A je to dokonce furt japonsky. To je zajímavý. Tak to nevím teda. Ale tady už je to trošku jiný. Jo, má to jinýho panduláka, no tak toto jsem si měl radši nechat tam toho. A tenhle se bude taky zadělávat do té koule, jo. A je to napůl furt japonsky? Nebo spíš celý? Já nemůžu zpátky z toho startu. Teď tam se takhle prohryzát, nevím proč. Co když se nepůjdu a půjdu pryč? Jiná mít nemůžu, tady prostě musím tohle udělat. No a teď jsem zvědavej. No taky se zakulatím, no toto mi přijde divný. Jo, takhle. Ne, takhle taky ne. Jak to, že jsem se rozjel? Já prostě... Ve vzduchu se můžu rozjet. Když se rozjíždím na zemi, tak je to o ničem. No tak to já bych tam dal radši zase to Japonsko, abych tady neměl tohle Mária. Protože to je tenhle modernější Mario, ten je ošklivej. Tak já tam dám toho původního, no. Což je Armadillo. Jo, pak je tam ještě nějaká nesmrtelnost a anglický něco k tomu. Ale to už nebudu zkoušet. To by bylo možná anglicky. Ten Super Mario Bros. 4, nebo co to je za číslo? Tam je jenom, že je to nelicencovaný, ale není tam u toho, že je to anglicky. Proto to bylo asi japonsky. Každopádně... Ty japonský verze tam není napsáno, že je to nelicencovaný. Jenom u té... U toho Super Mario, takže nevím, co to má znamenat. Tak, takže tohle by měl být podle mě originál. A tam ten Super Mario je teprve hacknutý. Takže pro jednoho, tam ještě tam byla nějaká třetí volba. To jsem měl taky vyzkoušet. Takže to prohryžu, jdu sem a teďka konečně to dohraju. Tak zakulatím se, vyskáču, tím se rozjedu. Sejmuje, je to dost nevohrabaný teda to. A ještě mám obráceně tlačítka, počkat, si to musím ještě předělat. Tak, pauznul jsem to. Musím skákat druhým, to se takhle nedá. Input. Jo. Nastavení. X, C, takže C, X, C. Tak, OK, hotovo. Jo, teď už je to ono. Ježišmarja. Něco to ještě odráží od toho. Co ty balóny může sejmout? Asi ne? Jsou tam na prd úplně?
Proto je šílený to skákání, jak vysoko to bude skákat. Tohle je maximum. Tady se můžu rozjet z kopce, předpokládám. Skočím jim na hlavu, jsou nějaký kaktusy chodící, ne? No toho už asi nesejmu, ten si vyjede po kopci nahoru. Tak. No a takhle ono to leze. Musím skákat. Abych se mohl rozbalit, ale něco jsem tam sebral. Když se rozbalím, tak se nemůžu bránit. Tamhle jabko, to asi taky nemůžu vzít, když je jako jídle vybledlí. Ne, nemůžu. Tamhle dole můžu zase nepřátelé. Tady rozkáču, tak a do dveří. Ono mě to nenacuclo. Tam byly dveře, tam... Počkat, teďka už tady nikdo není, tak já... Takhle půjdu pěšky. Já můžu slidovat pozdě. Tam to nejde. Tak... Lezu tam. Aha, já myslel... Ach, králíci. Já myslel, že půjdu zase na mapu. A to by bylo moc rychlý. Budu muset asi zabít nějakého bose tady možná. Ale bar. Králík mě přeskočil. Nevadí. A já nemusím zabíjet. Když tohle to rozskákávání, já tady budu muset hodinu skákat, než se rozskáču a vyskočím nahoru. Cíl? Cože? Aha. Jsem měl asi skočit daleko. Takže to byly dva krátké levely. Co to je zase tohleto? Jsem se rozmnožil. Ano, a nic. Jo, dobrý. No to je nějaký krátký, ne? To asi tady ty tři levely dodělám. A co tamhle to? Ten nepřítel ufonský. Já půjdu radši spodem. Tady jsou... Čekat, musím vyžrát. A jestli tady budou zase dva lehký levely, tak to mám za chvíli hotový. To asi ne. To asi byl nějaký jenom... Nějaká návnada, ten začátek. No, tam šaško je nějaký opice. To vypadá jako opice s těma ušima. Tady asi umřu, když spadnu dolů, že jo? Tam nějaká divná díra. Tam se někdo klepe. Čekat, já se musím takhle převtělit. Ježišmarja. Něco mě kuchlo. Já jsem mini človíček. Ale to aspoň zabiju je. Zabiju. Hle. A to je takový bezpečnější docela. Tohle vypadá na díru. To se mi nelíbí. Vyleze nahoru, ne. Zakulatím se. Sežeruje. Tohle taky. Tak tohle je mnohem ovladatelnější ta postavička, než ta koule. Ale jako, že by to bylo nějak jako dobře ovladatelný, to zase ne. Jenom to není tak strašný jako s tou koulí. Takový speciální rozjížděcí divný mod. Dobře, ale je zase dobrý, že jsem tady... Že jsem nesmrtelný vlastně v podstatě. Když jsem ta koule. No to je strašný, já se neudržím tady na té obrovské plošině. Ježišimare, to je hrozný. Tak. Radši ho zajedu. No, tak tohle bude, to bude moje smrt. Ale tohle vypadá jako, že... dobře. Že to bude cíl. Takže jsem zase šlápnul na to první. Ani jsem si radši nevšiml, kolik jsem za to dostal. Tak se rozprsknu, nevím, co to má znamenat. Úplně zbytečná obrazovka. Ještě je to na čas. Teď jsem si všimnul, že je to na čas a teď, od teďka mi bude docházet. A já myslel, že tamhle ten ufon bude někam chodit. On tam furt... Jo, už jde. Takže teďka šel dvakrát. To je nějaký dáreček, to chci. Tam nedojedu. Čekat, to je divný, tam se nějak dostat musím přece. A noví nepřátelé. Tak je hnedka přejedu. Hele, tady jsem to rozbil. Jak to, že to? Já to chci. Můžu to rozjet. Můžu. Nějaký věci. 220 času klokám. Doufám, že to nebudu muset všechno vybrat. Protože tamhle ten dárek dole tam hodlám nechat. No, takže exit, takže skočím do exitu. Ježiši, já jsem klokám. Já můžu být klokám. Změním se v člověka, potom v kouli, potom v klukana. No, tu pryč.
A k čemu je klokán, on neumí boxovat, já budu radši koule. Zabiju opice. Chodící opice. Ale konec. Teďka skočím dál, no tady se zrovna byl... Ne, neskočím. Jsem to neubrzdil, jsem brzdil celou dobu a neubrzdil. A tady nebylo místo na skákání, jsem měl asi propadnout nějak horem. Co je? Mám zmáčknout? Ufon utíká. A počkat. A tady to mám všechno vyčištěné, můžu tudy, můžu. A to se mi nelíbí, protože já když tam vlezu, tak on doleze úplně doprava a přímo do ufona. A potřeba by popušel. Jo, už odešel. Jo, on jde pokaždý, když já to tady proskoumám. No pokaždý ne, jenom někdy. Tak. Takže pak tam bude určitě další mapa. Nemůže být takhle krátký. Tak radši pojedu jako koule. Jestli spadnu někam do nějaký díry. Doufám, že ne. Ale dobrý. Tak rychle tam vlezu, než se mi něco stane. Co to? Hezky, já jsem ho taky sejmul. Ale byl tvrdý. A tak už je konec. Tak teďka snad už skočím někam. 7000 pěkně. Skoro na konec. Tam byla ještě cesta, kdybych tam třeba nějak... Ne, bych tam nedoskočil. To je tam jenom asi jen tak na oko. A on tam odejde. Život. No jo, 5 životů. Měl jsem 4. Tohle odmáčknu. Čemu to je? Teďka maximálně můžu vyžrat ještě tady ty poslední. No a on tam stojí na tom. Popojdi. Ještě jeden krok udělej, ne? No, tam možná stojí úmyslně, abych na něj musel. To bude nějaký boss. Sakra. Něco se děje. O, taková hezká grafika najednou. Nejseš ty boss? On mě zabil, když jsem byl koule. To je blbý. Tak to radši koule nebudu. Tohle přeskočím. Hezká grafika, počkej, můžu se změnit ještě v boxera? Nemůžu. A co já tady budu dělat? To je nějaký EP. Tři životy už mám. To nemůže být těžký, když je to první boss. Taková lehká hra to byla doteď. Počkat, ne. Skrčit se nemůžu. Takže já jsem se opravdu měl změnit v kouli. Střel si, když oni zabijí, když jsem v kouli. Tak já musím proběhnout dál a pak se někam dostat. To bylo nejdíl, co jsem žil, když jsem proběhnul dál. Protože tady já nikam nevyskáču tam tady to koulí. Vyskáču, aha. Dál už to asi nevede. No, já se tam neudržím, já nepotřebuji ani toho bose. Já se tam neudržím. No, počkám, proč tam nevyskočím třeba tady už, jo. Počkat, ne. Protože tady neumím zastavit. Takhle. Tak, co jsou tady ty divné kostky. A tam už je ten boss. Můžu na ně skočit? Můžu. Já nevím, jak ho mám zabít. Třeba mu schodit kostku na hlavu. Hele, jsem mu spadnul na hlavu. Schodil jsem mu kostku na hlavu. Dobře, rychle nahoru. Nepůjdeš za mnou, že ne? Nechoď. Já tam nedoletím. Doletím. Akorát, že tam... Ale on je blbej. Je to dobrý. Jenže já musím zastavit takhle, pak se změnit. Pak tam vyskočit. Tak.
A teď mu potřebuji... A teď já nevím, jestli jsem mu to hodil na hlavu, nebo jsem mu spadl na hlavu. Já jsem mu musím spadl na hlavu. Jsem se jenom propad, ale zabilo ho to spadnutí na hlavu. Tak. Takže když já se tady změním a spadnu mu na hlavu, takhle nějak jako... Takhle. No tak já jsem se zastavil zrovna v něm. Taky jsem přišel na to, když mám poslední život. To není moc dobrý. Nevím, kolik ran do něj zbývá. Takže já si zajdu sem. Si vyskáču. Asi si tam nevyskáču ani. Tak. Lezu si sem. Naroď se pode mnou. Tady změním. Pojď. Tak. Rychle pryč, dobrý. Tak, vyskáču nahoru zase. Třeba takový tři rány mu dát do hlavy, to by snad mohlo stačit, ne? Tak, teď se změním. Skočím dolů a rychle doprava. Ne, tak doprava ne, mě to odpinklo jinam. Skákej! Dobrý, ještě se to zpomaluje. Ještě to zopakovat jednou a jestli teď neumře, tak už je po mně. Tak. Dobrý, no tam blbne, pak začne střílet. A je po něm. Co to tady něco nechal? Doufám, že mě to nezabije. Mám to sebrat. Vypadá to jak nějaký bonus. No. A ještě, že stačily tři rány. Uf. Mašinka. Kde má koleje? Co to je? Nahoře je to nějaký pták. Zobák, voko a peří to má. A dělá to nějaký bobky. Radši dál. Ale letadlo. To bylo celý. To bylo nějaký intro. Tak to jo. Jo, a máme tady novej. Co kdybych šel na bose dřív? To můžu vyzkoušet, já tam stejně zařvu, protože mám jeden život. No jasně, takže tím, že tady sežeru tu kostičku, tak on možná popoleze, ale jindy nepopoleze. takovou papulu. Co to je? Krokodýl nějaký? Ale sushi? Proč jsou tamhle ty kostičky? To je jako, že bych tam měl vlíst a něco si tam vyskákat, jenže tady s tím ovládáním to nejde. Tam ani nebudu spokoušet, tam nahoru taky nejdu. Když tam by mohlo zase být něco zajímavého. Tak když se mi povedlo sem takhle vyskočit, tak... To zkusím. Kafe. No, nevím, co to znamená, ale mám to. Před. Mážu pryč. Se radši změním, kdyby mi chtěl spadnout na hlavu. Už jsem se řekl, že mi to zabilo. No, to přisátí na tu zeď, to je dobrý. Je zajímavý. Akorát, že zatím mi to k ničemu nebylo. Skutálím se a spadnu do díry. Poslední život. To není dobrý. Proč jsou tady díry, které mě zabijou? To bylo projetý krásně. Už jsem se lekl, že na mě šáhne, i když by neměl. Ale naštěstí se neopovážil. Tak počkej, teďka se musím rychle přerodit. Já on jde pryč, nejde po mně. Tak. Já musím zase do koule. Tady musím taky, protože je to nebezpečný. A mě to tady všude nutí jezdit jako ta koule. No dobrý, teď nevím, jestli pod tím je nějaká smrt nebo ne. To vlastně nikam nevede. Tamhle je cíl. Jo, nic. Dobrý, teď jsem se měl asi rozjet tou koulí a skočit co nejdál. Já tam skočím takhle normálně. 5000. Musím to odmačkat, nejde to, musím čekat.
50 tisíc jsem nahrál. Tady možná mám něco dělat, nějak si vykřesat život nebo něco. Já půjdu sem nahoru, tady je loďka. Mohlo by něco zajímavého. Co to je za chodící uši? Jo, to jsou nějaký skunkové. Chodí po předních nohách. Počkat, tohle vypadá jako, že bych to mohl probourat. Ha? No, ale už se tam netrfím, no. Takže musím tady nějak zastavit, vyskákat. A tady je díra, to se mi nelíbí. Ježiš, nějaký netopejr bílej, jo. Co to má znamenat? Abych mohl jít horem. Nebylo by to bezpečnější náhodou. Možná jo. Zaplu, když... Počkat, to nepřeskočím. Zaplu do díry, aniž bych ji viděl. Ale to vemu tudy. Tak. To je zase nějaká divná malá díra. Musím vyskákat nahoru, to by mělo jít. Dobrý. A ježiš, ale nějaký dikobraz, nebo co? To vypadá jako, že se na něj napíchnu. Doufám, že ne. Tak, zajímal jsem ho, když nebyl rozjetej. Tak. Ne, tam jsem nechtěl. Jo, chtěl. A mě to tam asi nacucne. A radši tam asi nepůjdu, anebo tak podívám se. Ne, mě to tam nenacucne. Mě to tam asi vyplivne. No nevím, tam je nahoře nějaká probouratelná kostička, ale... Už se nedostanu asi. Tak tyhle tady přejedu. Když jsou tady ty dárky, tak takhle na ráně, tak abych si mohl vzít. No, to jsem se zase rozhodl pro věc, tady byl půl hodiny. O, jsem zelený. Nějaký boty. Chodím rychle. No, jsem byl zvyklý na tuhle pomalost. To není moc dobrý. Když jsem se změnil v kouli. Připojit. No, od začátku tenhle level aspoň. No, aspoň to nemusím dělat znova. A nevím, proč mě to zabilo teda. No, že když mu skočím na hlavu, na ty rohy, takže by mě to zabilo. To bych ještě chápal, ale... Já myslím, že jsem to stihnul se změnit. Aspoň jsem to mačkal teda. Že odrážení od zdí. To bych zakázal. Vestám. No prčic, to bylo pozdě, jsem si všimnul, že už mám zatáčet. A ono... Ale už jsem padal dolů, takže jsem zahnul až dole. Já věděl, že tady někde bude ta díra. Tak tohle bude těžší trošku. A i když nic těžkého tady není. Se tady zabijím dobrovolně úplně. A ho tam nechám. Nebo on jde po mně. Tak to pro něj bude těžší. Žít s tím pocitem, že jsem mu utek. Tak. Tady zatím pamatovat na tu džouru. Co to tady vyvádím? Pamatovat na díru. Dobrý. Na pozici se vyskáču. Tak. Tady můžu dolů. Já to zkusím takhle rozjet, jak mě tady radili. No, to mi teda pomohlo. Když tam šel normálně, tak mám mnohem víc bodů. A když tady byl takový hezký nájezd, tak jsem si říkal, počkat. Rozprsknu. Ne, to asi nemá na nic vliv, že to zastavím. Tak já půjdu jinam, když tamhle se mi nedařilo. Půjdu tady do hor. Taká verliba suchozemská. Počkat, velryba, verliba. Velká ryba, velryba. Jo. Musím naučit to říkat správně. Pak stejně zjistím, že jsem se to naučil obráceně. A jo, je to jedno. Jau! Jak já poznám, co mě kuchne, když mě to nemá kuchnout? To tam nejdu. To budu radši sem. Tak, velryba mě kuchne. Držkou. Možná jenom, když jí má zavřenou, tak ne.
pane bože, proč takový ovládání? A já jsem ho nechtěl zabít, já jsem byl míru milovný, já jsem chtěl jenom utíct. Ne, nebylo mi přáno. Že se tenhle tohle zabít chci, protože on chce zabít mě. Tak. No, to tady nějak se dostat. Kam jde, co dělal blbec? On se rozskákal do díry. Ježiši Maria, tak za tohle jsem teda nemohl vůbec. A to jenom kvůli tomu, že jsem chtěl do té tajné chodby. Tak pojď ty netopejre, čekám na tebe. Co tam děláš? No. Tak, nikam žádná chodba, nic nebude. Takhle. Jo, počkej, já už to chápu. Já už jsem to pochopil. Já se mám zranit, abych byl menší a pak tam prolezu. Proč bych to ale dělal? Takže je tam jedna ta kostička. Mám to zkusit. A to zkusím. Jak to? Jak to, že mě předtím zmenšili? To jsem měl nějaký power up nebo co? Já nevím. Tak já už nevím, co s tím. Asi jsem měl nějaký power up. Něco jsem asi sebral, pak mě to zmenšilo. Teďka mě to zavraždilo, protože jsem to neměl. Mám na nahoře nějaký dáreček, jenže pro ten, když jsem si minule šel... Pane bože, proč já tady něco zkouším? Ne nic, do exitu a hned na toho bose a zabít ho. Ať aspoň to vidím. Žádný tajný chodby, žádný zmenšování tohohle vemu přes ten zobák, nebo tlamu, nebo co to má. Proč je tady tohleto? Už zase něco proskoumávám. Aha. To chci. To je tady schovaný. Ježiši, já jsem líták. Já lítám, mám křídla. Ne, já chci křídla dál. Vlez tam, ty blbče! Můžu mít křídla ještě. Jak to, že já už se do toho nemůžu proměnit? No tak to bylo naprd. Myslel, že to budu mít jako toho boxera potom furt. Sice jsem nevěděl, k čemu je, ale měl jsem ho furt. Díra. Kde bude díra? Tady zastavím, zabrzdit musím vždycky jako nekoule. Tak, si skočím do dálky. A je to. No, 4 životy, co tady s tím? Jako, jo, hele, ne, nemůžu to ovládat. No tak já nevím, to je asi... Nevím, na co to je tady to. Asi to ani nezjistím. Takže já jdu sem, tam byla ta vraždící velryba. A co když na toho bose vůbec nepůjdu? To je asi cíl ho zabít, ne? Tady procházet tady tím levelem. No, půjdu asi sem, no. Ale možná by bylo jednodušší sejmout tu velrybu. Nebo se jí vyhnout. A byl by klid. Tohle je asi takový možná nebezpečnější tady. Bych skoro až řekl. No, tam je nějaký dáreček, který bych určitě chtěl. Takže tam nevím, jak se dostat. Ale tohle můžu probourat. Mám 6. Tohle bude nějaký víc promakaný. Tamhle mám nějakou kostku. Prčic. Jako, třeba když mě teďka trefí, tak se rozdělím na 6 malých. Jo, tady mě ještě někdo bombarduje. No, takže tady mám zase to klokaná, že jo? No jo. No to můžu asi vejš skákat, no. Mě moc nezajímá. Ještě jako je divnej. Počkat, tady bych to mohl zkusit. Hm. Jo, skáče vejš, ale stejně furt málo, no. No
teď mě tady bude otravovat, že se měním víckrát, než jsem zvyklý. No tady nekloužu po té šikmý ploše. Tak a radši jdu pryč. No tak... To mě bude stát život, já to vím. Protože já se chci změnit v kouli a změním se místo toho... Do tohohle klokana nebo... No. No, tak ještě rychlej klokan ke všemu. Ježíš, to dopadne špatně. Už to špatně dopadlo minule. To jenom zopakuju. No oni prostě sejme? Jak to, že minule mě nesejmul přece? Tak já nevím, co s ní. Ještě navíc tam nemůžu manévrovat pořádně. Já půjdu tady k chobotnici nebo ve velrybě nebo co to je. To bude spíš asi hátné, co by tady dělala velryba na suchu. To nějaký průhovaný. Když chor sem jde, tak pojď se u mě zabít. Ještě tady bych mohl zkusit vyskákat. Si to neprobourám náhodou, sice to nikam nevede. Probourám. Dostanu kostku. A když nazbírám všechny kostky, tak dostanu život nebo něco. A jak tohle mám přeskočit? Teď s tím skákáním divným. Když zavře hubu. A je to úplně jednoduchý. Budeš se vracet a budeš mě vraždit? Asi nebude. Ale lékárna, co to? Jo, to není lékárna, to je kostka číslo 1. Ježíš, další. Jsem byl rád, že jsem přežil tu... Tady ani není místo na skákání. Jo, dobrý. A ještě bodáky mi sem dají. No, nahoře něco mě zabíjí. Jo, to je ten pták. To bude jezdit opakovaně. Že tam jezdí do kolečka. Ježiš, tak skrv, udělej ten krok, ne? Kde je ten pták? Už to vzdal, ne, teď už letí. Tak, dobrý. Ptáku, vypadni. Uf. Jaj. No, dobrý, jo. No, ještě se zabiju tady o velrybu. Ježiši Maria, to je ovládání, to je strašný. Půjdu sem. Zabiju ptáka. Teď už skáču do vesmíru. Kde seš? Vylez. Když už s tebou počítám. Se tam objeví až teď, když s ním nebudu počítám, samozřejmě. Teď ale jdeš. Tak. Když to s sebou. A jdu do exitu. To jsem mohl vybourat, ale na to kašlu. Protože ty plošinky, co jsem si vybourat tam dole. Jsem si vyboural proto, abych teďka zase spadnul dolů, kdyby se mi to nepovedlo, to jsem přesně viděl, no, naštěstí. Jsem to vychytal a se chtěl zastavit, no a... Cože, zase znova celý? No ale tady aspoň vím, jak dál, tam v tom nevím vůbec. Toho bejka, jak sejmout. Možná přeskočit v obyčejně nějak, jednoduše by to určitě možná šlo. No, zkusím ještě tady, ale tohle. Ne, já půjdu radši tam sem. To já se k tomu druhému bossovi asi nedostanu. Já nevím. Jak někdo může vymyslet takový ovládání, když přece ty lidi musí to hrát. Jako v normální plošinovce nemůžu takhle blbě umřít nikdy. Ani kdybych, já nevím co, měl vyplay monitor. Ne, proč se to nemůže ovládat normálně ta koule? Zase mě to něco vystřelilo někam. Nevím proč. No stejně netrfím ani na ten prostředek, tak jdu pryč, protože stejně tam je jenom lítání, to je úplně k ničemu. Jako úplně k ničemu není, jako dobrý, dolítnul bych tam, ale tak tam můžu už doskákat tady ten kousek. Nemůžu, protože si to vypnu, dvě tlačítka, neumím ovládat dvě tlačítka, jedním se zakuklím, druhým skáču a prostě to nejde dát dohromady. Nula životů, no tak to...
To je strašný. A ještě nejenom to, ale prostě i to zatáčení. Já chci vyskočit a dát a nalít na tu plošinu doprava. Co pak to jde? Jo, ono to jde, ale strašně blbě. To půl hodiny nic nedělá a pak to teprve tam naleze. V tomhle se takhle skočím a doprava nic. Teď jsem dal dvakrát doprava a nic to neudělalo. Ani o milimetr to nešlo doprava. Ale když si vemu kouli, vyskočím, tak mě zabije ostnama, no. A dám jednou doprava nebo dvakrát, tak on po ten milimetr popoleze. Ale když jsem prostě v celku, nejsem koule, tak ne. Z nějakého důvodu. Tak to bude peklo teda. Tady odsaď se nedostanu. To je strašný. Aspoň, že tohle mě nezabíjí, že když vyskočím takhle rovně nahoru a on na mě šáhne na tý, z té plošiny, takže mě to nezabije. Se často ale u her stává. Když tam chodí sami, jsem tam, ale jak já tam vlítnu, aniž bych tam k ním šel, tak mě zabijou, že na mě došáhnou. Bude díra zase. Ne. Já se musím změnit na člověka, ne proto, že bych chtěl být člověk v té formě a něco dělat, ne. Já se změním na člověka jenom z jediného důvodu a to, že chci zastavit. Protože s tou koulí nejde pořádně zastavit. Ono s ní nejde nic, ani s ní jezdit. Já jsem se chtěl změnit ještě na kouli, jestli by to k něčemu bylo, asi ne. Podle mě, když chci skočit úplně na ten poslední, tak se musím rozjet úplně ze zhora s koulí a úplně maximální rychlostí. A mě to tam vystřelí. No a teď kudy? Já půjdu asi za velrybou, to budu asi. A ona to není velryba, sakra. Co jsem říkal, že to je nějaký hád? No. Tohle je hád, jo. No, jako má to ocas, no. No, tady aspoň půjde přeskočit, protože tady velký místo. No. U toho druhého je to horší. Doufám, že tenhle už nepoletí znova. A musím asi na tu zeď. Ona poleze určitě až na konec, jo? Ho on, had. No, samozřejmě. A když jsem ho přeskočil jednou, já ho přeskočím i po druhý. Já tam skočím na zeď. Ne. Proč? Proč, proboha? Proč tam dají tu zeď, abych se o ní praštil? Co pak ty levely vymýšlejí tak jako... Jak uděláme tenhle level? Dáme sem malou... malý prostor, aby se o to hráč zabil. To bude zábava. A teď by mě zajímalo, proč jsem ho sejmul. Jestli jsem ho sejmul, protože jsem se v nějak vystřelil. A nebo jestli jsem ho sejmul, protože měl zavřenou hubu, zrovna. Obojí může být možný. Já bych si tipnul spíš na tu hubu. Teď jsem se asi rozbalil, ani nevím. A proč vůbec mačkám, když jsem v kouli a chci ho zabít tou koulí? Protože jsem chtěl skákat, protože druhým tlačítkem se skáče. Protože když neskáču, tak ta koule vůbec nejede. No. Tohle je, jak jede koule, když neskáču. A ne, já ho nechci, tohle ne. Tak nechci riskovat. Ale počkej, jak si to vyzkoušíme, dobře. Tak na něj asi musím skákat, když má otevřenou hubu. Musím si to nějak načasovat. Když má otevřenou hubu. Teď jsem mu skočil na hlavu a zase jsem se rozjel. Ale tam je zazděnej netopejr vpravo nahoře. A to vlevo dole taky. Když si to nerozbiju, sakra, když na to skáču ze strany. Tak, nevím, co to je, ale vzal jsem si to. Já se ho bojím.
Co, tady je zase šikmá zeď, co když opravdu se mám tady nějak rozskákat pořádně? Vyšlo to, tak nevím, čím to bylo, ale... Pojď ještě, pojď hezky, tak... Dobrý, tohle si rozbiju. Dobrý. Tak. Já už nevím, co tady bylo za průser. Bylo, že se rozbalím, protože chci brzdit. Panebože, to je úplně proti všem zákonům. Hra mě naučí, že se mám rozbalit, protože chci zastavit. No, to je strašný. A teď si aspoň vyzkouším, že tady úplně bez míření se tady rozkáču a vystřelím se o tu zeď. Asi se mám vystřelit o tu zeď? To vypadalo teďka. Pak o to sejme. Tak v tom případě to je jednodušší. Tady nemusím časovat. Já bych si rád vyboural kostičky. Ježišmarja, Mario. Normální Mario. Je postavený na vybourání kostiček. Tady, když to chci udělat, tak to je strašný problém. Já, takže tady se musím rozskákat zase. Ne, to nejde. Ne. Já musím prostě zastavit, přeměnit, rozskákat. Ono mě to odstřelí úplně tak, že se říkal, když jsem na druhé straně. Tak zastavím a nechám ho tam bejt. No, tak to dopadlo takhle. Pane bože, já se nedostanu před takový lehký levely. To jsou lehký levely, ale to jako ovládání z toho dělá peklo. A teď už všechno vím. Vím, jak zabíjet hady. Dokonce už jim říkám, že jsou to hadi. Takže pokroky nějaký dělám. No hele, to si rozbiju. Jestli se pod to někdy takhle zarovnám. Jo, takže mám dvojku. To se ale asi nikdy nedožiju toho, abych měl... Tady to rozbít asi nepůjde nikde, že ne? Abych měl všechny ty kostky. Takový jednoduchý level, jak se dokáže zkomplikovat, když se tomu dá hrozný ovládání. Já jsem ale spadl do díry, přitom jsem všechno dělal dobře. Jsem brzdil, co to šlo. Než se možná brzdit nemá, má se prostě jít dál a rovnou to přeskočit. Zase jsem to málem zkazil. Takže ono mě to opravdu naučí, že musím se rozbalit z té koule, abych zastavil. Jenže když jsou tam nepřátelé, tak se rozbalím a zabijou mě. A když se nerozbalím, tak mě sice nezabijou, ale spadnu do díry. Tak, už jsem zase tady. Se to zpomaluje, tady jeden nepřítel a zpomaluje se to. No, teďka to sejmulo nějak tak jako normálně, když měl zavřeno. Zase jenom málo. Jednu kostku. Ne, tak to není tou rychlostí. Tak to je prostě, když má otevřenou držku, no, tak to je horší. Když má otevřenou držku, tak s tímhletím zpomaleným rozjížděcím a neovládáním se tam trefit a zabít ho. Já jsem skončil, prostě tohle nedám. Já musím jít na toho blbouna, na toho hrocha, nebo bejka, nebo co to je. Tam to třeba nějak vymyslím, že to nějak se mu vyhnu. Zkusím to tam, tady to se nedá. Je to úplně o náhodě. No by to úplně krásně šlo, kdyby se to dalo normálně ovládat. Tak je to úplně jednoduchý. Úplně vůbec nic by na tom nebylo. No. Jenže bohužel. Jelej. Sejmu. To tady přeskáču. Tady vyskáču nahoru. Jsem tam. Ježíš, tady je tenhle, kterýho se teďka už bojím. Tak. No, tam by byly možná nějaký věcičky, jenže já nevím, jak se zmenšit. Tohle si radši už brát nebudu. A tady bude ten blboun.
On nejde. Prčic, toho jsem se bál. Co teď? Já si to asi vzít musím, proto mi to sem dali, abych rychle chodil. Bota a nějaká zelenost. Já nevím, čemu je zelenost. Já to musím přeskočit a pak zdrát zpátky, nebo přeskočit dál. Zkusím dál. Tak dál ne. Asi budu muset zpátky, protože je tam ta kostička. Ale moc nadějně to taky nevidím. Ježíš, jsem zapomněl na tohle slimáka, který tady hodinu poletí. Naváděcí. Furt to samý. Chci zastavit, jo. Tak automaticky se dekoulizuju. A já bych chtěl tam dolů, sakra. Tam je nějaký dárek, který by mi možná pomohl v tom všem. Jenže já nevím, jak se zmenšit. Jak jsem to sakra na začátku udělal? Jsem asi něco sebral. Když tady je cesta ještě sem. No, já to můžu vybourat, ale to je o ničem, jo. Vlastně odstřel mě úplně pryč, protože já se tady dobře na všechno trefuju, takže se klidně můžu vrátit. Tak, nevím teda, co tohle mělo za smysl. Na mrak skočit taky nejde. Sem můžu skočit. No, to je asi tak všechno. Tímhle se můžu rozkákat a tím mám skočit na ten balík, jo. To je těžko. Ty vodo, opravdu, že jo? Z tohohle bombardéra? Ten nejde sejmout. Až tady boxer. No, tak jsem si ho vzal, no, i když nevím čemu. Ale asi k něčemu bude hodně dobrý. Protože je tak docela těžko dosažitelný, no. A co s tímhle? Dokud jsem nevěděl, že mě zabijí, tak jsem ho krásně zabíjel. No, asi možná bych se mu takhle vyhnul. Tak, teď si vemu tady turbo. Plošina přede mnou. Skočit na ní, to je problém. Tak. Tak bych si chtěl dostat radši někam nahoru a úplně opustit toho bejka. Tamhle. Neskočím tam náhodou. A už nejsem zelený. Možná nebo jsem nesmrtelný během té zelenosti. Ježíš, já jsem si toho rozbil pod nohama. Tady, nejde tam vyskočit. Tam se neskočím, no. Já to musím udělat prostě normálně, tady jdu. No a tam vyleze a skočí, takže já musím zpátky, to nestihnu se otočit. No, ale já žiju. Kafe jsem dostal. Aha, takže když mám boxera, tak mám ještě život. Rychle pryč. No, takže teď už je to úplně jednoduchý. Konečně jsem se dostal dál. Jdu na bose. Nejkratší cestu na bose. Nevím, proč on nejde, když jsem tady prošel tolik kostiček. To již projdu ještě tady ty. No, on se tam prostě kempuje. Zase hory. Nebo... že bych šel spodem. To bych musel ale přes dva levely. Zkusím hory, jestli tady budou zase ty hadí. Určitě budou, no. Když jsou tady tyhle ty kočky, nebo co to je. Tam je nějaká díra. No, já chci nahoru. Proč to nevybourávám? Aha, ono to nejde. Tak proto. No, se o milimetr nevyskočím. Musím koulí. A jsem se lekl, že tady najednou vznikla díra, tady jak je ta mezera. Už jsem se bál. No,
Že takhle, když jsem nahoře, tak to vypadá, že je tam díra. No hele, pták. Ještě, že tady něco vymýšlím, tak jsem sejmu. A je. Už je to tady. Je tam dost místa, je, tak to si přeskočím. Tak, dobrý. Skočím takhle, to by se mi asi rozbilo pod nohama tohleto. Ale to bych tam pak nemohl vylíst. Exit. Já vidím exit. Třeba jenom o kousek do strany. Tak to můžu udělat koulí, tak. A tamhle je nějaký dáreček. A je tam takhle zvláštně, to chci. Takže dál to neuvidíme, protože se teďka zabiju. Tímhle nejde prostě vyskočit jenom o kousek do strany, to musím do koule. O kousek do strany a hned se přeměnit. Pak to teprve jde. Je to normální tohleto? Jaký už neka jsem sebral. Co to dělám? Proč to dělám? Uf. Ne, nebudu to komentovat radši, co se teďka stalo. Tak, jsem pryč. Máme zazděná nějaká kostra zase. Pode mnou teďka. To není moc vidět. A nějaká kostra tam je. A sakra. Tebe nemám rád, ale je tady dost místa, takže to můžu přeskočit. Dolů se radši dívat nebudu, nic mě nezajímá. A sakra, budu muset. A radši půjdu úplně dozadu, to bude nejbezpečnější. Vypadá to, že jo. Jo, dobrý. Asi. Z obou stran se tam dalo dojít. Ne, nespadnu tam doprava. Tak, konečně jsem dál. Jeden život, no to není moc, to se nenaučím toho bosse vůbec. Jestli k němu dojdu. Tohle nechci. Tak. Ha. Jo, ale to nechci, aby odešel, abych musel přes ten level do prčic. On mi zdrhá. To je Parchant. Tady úplně bonusový level, sem si můžu jenom tak zajít a nikam to nevede. Takže já se k němu ani nedostanu. Je, zase hezká grafika. Tam je nějaká fialová díra vpravo. Tady radši skákat jako koule nebudu, nebo se to pode mnou propadne. Ladoši. Tenhle ten pták jako nejde zabít. Ten nesmrtelný pták. Já jsem šnek. Velký šnek. Takže jsem byl malý šnek. Aha, když skočím, tak zalezu. A jsem asi nesmrtelný pak. To je zajímavý. A náš starý známý. Já ty hvězdičky na pozadí chci sbírat. Ono je to pozadí. Ježmane. Jsem nečekal. Jsem se tam chtěl přesunout. Tenhle grafika mi spíš připomíná nějaký C64. Něco takovýho. Takový ty propracovanější hry už. Tenhle ten... Ježiš, je! Šnek může líst nahoru dolů. Je, to je dobrý. Škoda, že ho dlouho mít nebudu. Počkat, ale to bych mohl počkat. To bych mohl takhle. Tady se rozskákat. No a tam můžu... Je se ten trichtýř. Tam můžu přijít úplně normálně, tak to nemusím používat šneka ani. Uf, že jsem si všiml, že se tam objevil. Nepřítel, už by tady mohl být konec, no. 6000, ale to asi nejvíc zatím. Teď jsem chtěl říct, že bych mohl dostat život. Taky jsem ho dostal. Tak dobrý. Trošku zpamatovávám. Tak co ten boss? Zase zdrhá, no. Mě vidí, tak utíká. No počkat, to jsme si nedomluvili. To si nevymyslel, protože teď jdu na tebe. Tak.
a tady umřu. Zase do baráku. To je, jo, naštěstí tohle není strop, to jsem si říkal, jak se tam dostanu. Proč mě to vracelo? Co to je? Není to nějaký sliz, doufám. Už takhle je to hrozný. Jsem ještě ten šnek. Jsem? By se možná dalo využít. A tam lepší boss. Ho tady aktivuju. A co teď? Slepice. S kulometem. Já jsem jí trefil uměl, já jsem ani nechtěl. Promiň. Když mě zabije hnedka. No, tak to jsem skončil, tohle nedám. Takže tam nemůžu. Když tady to mám projitý, tak se musím mít právo chodit. No, nemůžu. Tak oni mě tam znova nepustí ještě ke všemu. Tak já naschvál. Jo, já jsem to neprošel, aha, to jsou ty levely. Ten parchant si zrovna stoupne mezi ty dva levely. A kde jsem nebyl? Zase na druhou stranu si říkám, když tohle je slepý. A on tam asi může zalíst, ten boss. Kdyby tam mohlo být něco, nějaký bonusy, třeba život a tak. No tak já udělám tohle a on pak zaleze tam, kam přesně nechci, aby zalez, no. No tak tam už stejně nedojdu. No aspoň tato hezká grafika. Co to je? Asi něco, co odvírá hubu, to se mi nelíbí. To bude bolet. Raz, dva. A po palici. Bude tady někde nějaká díra. Tady bude, ale smrtelná doufám ne. Nějaký pinball. Já myslel, že je to mrtvý, když už jsem to odrazil. Ono to furt žilo. Hele. No, on se posunul zase na ten blbej level. Jistě se posunul dál, ale blbě. Ale dobře, já tam na něj můžu. Tak jdu na něj ještě. Na slepičáka. Odmáčkneme. No, poslední pokus, sakra. No, už nemám slimáka, no a už nemám ani život. Já dám konec. Já už na to nemám nervy, na tohle. Je to škoda, protože jsou to takové dvě různé hry, bych řekl. Tady ty hezký grafiky, bych to rozdělil na... A když ostatní grafiky byly takový normální. A tyhle mě vždycky nějak překvapily, tady ty dvě. Já nevím, třeba je to podobný, ale mně to přišlo. No tohle je prostě divný, to je prostě obyčejný, až ošklivý. No ale tam ty dvě různý prostředí byly krásné. Takže nevím, co to znamená. No a samozřejmě jako u spousty her tu hru zabíjí ovládání. To je úplně příšerný. Protože zase. Rozjížděcí postava. Ještě tak divně. Ještě tam mám ty dva módy, že jedno, že jsem koule, nesmrtelná, jsou úplně taky ne. No, něco zabije i tu kouli, hlavně bossové. A nepřátelé, který odvírají huby. No a tohle je prostě úplně jiná grafika, přece to mi nikdo nemůže vymluvit. Tohle je takový obyčejný. A tam to je super. Tak nevím, co to má znamenat. Ale to ovládání, to je hrozný. Protože když jsem člověk, nebo jestli je to člověk, to není člověk, on to je ten pásovec asi. Tak když jsem ten, jako člověk, tak normálně již to trošku chodí, ale zase to skáče blbě. Vyskočím a ve vzduchu si chci udělat krůček doprava a nic to nedělá. Musím prostě dlouho držet, aby to udělalo ten krůček, ale pak se to zase rozjede moc. Kdežto když jsem ta koule, tak s tou se zase nedá vůbec chodit, protože se odevšad odráží anebo se jenom sune strašně pomalinku. Když neskáču. A když skáču, jak se to nedá zase ukočírovat. A ta zase naopak, když vyskočím, tak stačí dát jenom malinko do strany a ona se o ten kousek posune. Jenže pak už to zase nejde pořádně ubrzdit, takže se rychle potřebuju změnit v toho člověka, který okamžitě zabrzdí. Nebo aspoň rychle.
dá se zastavit normálně nějak, na rozdíl od té koule. Ale už zase není nesmrtelný, takže, jak jsem říkal, pořád se mi stávalo to, že prostě někam vyskočím, tak chci zastavit, jenže je tam nepřítel, tak se přeměním v člověka a zabiju se u něj, no, o nepřítele. Takže ovládání úplně strašný. Úplně to zabíjí, úplně škoda, že to zabíjí, protože ty úplně jednoduchý levely, kde už jsem věděl, co mám dělat, jak to mám udělat, tak byly jenom o tom ovládání. Růza. A potom třeba je tam ten nepřítel, který odvírá hubu. A když ji má odevřenou, tak je nebezpečný a zabije mě. A když ji zavře, tak ho mám zabít. Což v normální hře s normálním ovládáním si prostě načasuju, až bude mít zavřenou hubu a skočím na něj. Ale tady já jsem radši šel do jiného levelu, než abych tohle to udělal. Takže hrůza. A je to škoda, protože to bylo zajímavý. Ty bossové teda moc nápaditý nebyly. Naštěstí do nich do toho prvního stačily 3 rány jenom do hlavy. Ale díky tomu strašnému ovládání to bylo hrozně těžké. Zase, kdyby to byla normální hra s normálním ovládáním, tak mu prostě 3x skočím na hlavu a hotovo. Ale tady to bylo pekelný. Ještě se podívám teda, co je ta třetí volba. A to je, asi mi to zopakuje intro, jo. A počkat, co to dělám? Co to je? Něco jsem vyvedl. Nevím, co to má znamenat. Jsem černobílej. A hrozně se to zpomaluje, ta hra. Což taky nepomáhá tomu načasování toho, kdy chci být kde a jak. Protože pak díl třeba brzdím, nebo díl se rozjíždím a díl všechno. No, sbírám tady ty kostky, to je zajímavá věc. Akorát, že nikdy nezjistím, k čemu to je, protože nikdy tak dlouho žít nebudu. Škoda, že to má takovýhle blbý ovládání. Jo. A taky ty bonusy tam byly zajímavý, i když to zase zkomplikovali, jo. Protože když já tady používám to přeměnění se do toho člověka třeba, abych zabrzdil, tak s tím potom počítám a já si potom mám nějaký power-up, který mi dá třetí formu. Takže já jsem koule, skočím někam a teď chci zabrzdit, ale místo toho, abych se přeměnil do člověka, tak se přeměním do toho někoho jiného, který zase má jinou fyziku trošku. A nebo zase obráceně, že jo? Chci se přeměnit do koule, abych byl nesmrtelný, zrovna když letím na nepřítele, ale já zrovna mám ten bonus, tak jsem se přeměnil zrovna do někoho, třeba do toho klokana, místo do koule a umřu, že jo? Protože klokan není nesmrtelný. Ale ještě něco tam bylo. Ten šnek se mi líbil. Jsem si ho ani pořádně nevyzkoušel, ale bylo zajímavé, že jsem tam mohl líst po zdech a možná i po stropě. To by se dalo určitě někde využít dobře. A schovávat se do úlity. Takže jako dobrý nápady. Ale ovládání to zabíjí. To je škoda. A přitom ten první level, tady ta první mapa, to vypadalo docela jednoduše. A ono možná i to další bylo jednoduché, ale... Zkrátka, když se ve hře člověk bojí skočit na nepřítele, když má zavřenou hubu, aby se trefil, tak to už je trošku divný. Když se do toho ještě ta hra zpomaluje, tak toto časování všechno rozhazuje ještě víc. Takže to byla hra Armadillo. Nevím teda, co to mělo společného s tím Mariem. A divný bylo, že tohle Armadillo, japonský, nebylo označený jako ta originální verze, ale originální verze bylo označený ten Mario, což mi přijde obráceně přesně. Jak by to mělo být, tam to byl nějaký divný hack. Takže nevím, no. Takže já vypínám. A teď jsem chtěl vypnout video rovnou i. A půjdu vylosovat hru na příště. To si tady můžu zapnout tohle, tady to odstraňuju. Odečtu posílení platform. Tak. Vemu všechny, vylosuju platformu. Teď by se měl zase vylosovat NES, aby to napravilo s nějakým dobrým ovládáním, jako byl třeba Chip a Dale nebo něco takového. Jo, takový ovládání, kdyby to mělo, to by se krásně hrálo. Hele, no, je to tady, tak má šanci na reparát. Takže příště to bude asi z NESu něco.
doufejme. Dobrý ovládání, to má. Ať to má dobrý ovládání. A tady bylo dobrý, že jsem se mohl pořád připojovat a opakovat to, kde jsem se, ten svět, kam jsem se dostal. To bylo super. Jenže bohužel... Skvůn? Tak to jsem v životě musel už. Všechny ty NESové hry jsem musel někdy číst. Ale vůbec nic mi to neříká, ale je to docela zajímavý jméno teda. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Skvůn. Tak to vůbec netuším. Absolutně vůbec. Nic mi to neříká. Kdybych nevěděl, že už jsem to někdy čet a slyšel. No vlastně jsem to neslyšel, jenom jsem to čet. Možná jsem to i psal. Tak bych řekl, že jsem to v životě neviděl, nepsal. Ale připadá mi to tak. Takže nevím. Uvidíme příště.